Tak dostavili paket. Tak teď je trochu ještě přikrmím, oni to dostaví. 1, 2, 3, 4, 5, 6 plástů vlastně, už mají dostatek. Tady je taková zajímavost, že přistavili k podlaze. To je nepříjemný pro zvedání. Tím asi sklidím. A takhle uvnitř je vidět plot, když se to takhle odkloní. A tady to není. No teď už to není vidět, protože jsou tam včely. Takhle se do toho včela spodívá a vidí tam plot nahoře. Tadyhle je vidět, tady. Čili tady taky. Královna jest. Zásoby jsou nějaký nahoře, ale chce to dokrmit. Přestavili hodně. Chtěl by to i očistit. Ale já jim sundám asi jenom tyhle ty přístavbičky. A zbytek nechám tak jako na hulváta. Co s tím příroda dokáže? Vidíme.